Tak od tohoto milého pána jsem se dozvěděl, že tohle je jeho tisková mluvčí, to samozřejmě chápu. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám líbila exibice Jirky Vorlíčka tady? No, ptačí budka. Je to opravdu moc pěkný, nikdy jsem to neviděla takhle na vlastní oči. A to se jen tak nevidí, i takhle koukám, jaký jsou ty piliny, úplně hobliny takový, že jo, to musí mít strašný cit jako. To určitě a navíc na to používá speciální půlklatý řetěz, který lépe vydlabe. To budku, kam si ji pověsíte? No, my asi věnujeme bráchovi, protože ten bydlí na Moravě, my jsme z paneláku. No, a nebo teď je na chalupu, určitě se sužitkuje. Ptáčkové budou mít radost. Ale i někomu, kdo bydlí v paneláku, se hodí nákupy v Hornbachu. Chodíte sem často? Právě sem takhle občas chodíme, máme to blízko, jsme tady ze Řep, takže tady docela chodíme. Náš kamarád Václav Upír Krejčí, když stavěl dům, tak nakupoval tady a říkal tomu Happy Řepy. Tak vám přejeme krásný advent a hezké nákupy v Hornbachu. My vám moc krát děkujeme. Nemělo to chybu. Naschledanou. Naschledanou. Gratulujeme, krásná budka, kam ji použijete? No, použije na ptáky, ale na chalupě u nás venku. Jak se jmenují kluci, nebo jsou to dívky? No, tak toto je šampion velký, Otelo Malapri au Charlet, a tady je jeho nevlastní bratr, Barbarossa Temerer au Charlet. Voilà, c'est beau, très bien. Takže nakupovali se dárky pro ně? No samozřejmě, tady je výhoda, že je vemu, strčím do košíku a oni v klidu můžeme jezdit, nemusíme nechávat uvázané venku. Tak přejeme hezký adventní čas a prima nákupy v Hornbachu. Děkuji.